Okej. Okay. Evo se u bilom boraku. Pametnić kod nas. Teď ze strom. Zprava, zprava je kněz. Hej, vlevo. Pravo. Kroky. Na dvoří nebo někde přede mnou. Jeno, za tím barakem. Tady. Dole. Víc. Víc. Dobre. Tam mám just died. Ale teoreticky můžem počkat. Běží. Na pole, vlevo. No, běží už skrz. Jeď. Jeď. Blízko. Yes. Blízko. Nice. Kde byl vůbec? Jsi luchnář. Redneck za zdi. Za zdi venku v poli. Musím vlačit. Jo. Bavil se. Je tam furt té díře ve zdi za silem. Na pravé straně jako křičném poli. Tam strafuje, no. Je tam furt? Jo. Házím frag bombu. Běží doleva, doleva. Řekaj si zatím, ne? Je v poli, no. 225. Pit. Tam zatím vůzkem. Okay. Je tam furt. Ona leží dole, jo? Jen v tom silu nahoře, pane. A ji zapalím. Mám lampu. Je u toho stromu furt v tom polí. Vozí. Jde. Jde do díry. Asi. Ať ho neslyším. Aha, ty jsi mi zapal jako šoky. Aha, shit. Aha. Brano. Hit. Dead. Nice. Mm-hmm.
Jdet v okně, dole, no, prostřed. Hit venku, skočil stejným oknem ven. Je za kostelem na střeše, dole, za kostelem na střeše. Co, a na dvoři, aha. Skočil dolů možná. A ne, spíš skočil. To je stejné, dovnitř svatky, no. Venku, na severu, nebo co to je, sakra? Ty vole, úplně jo. Ok, no. A jdu na sever. Jsou, ale jsou tu furt ještě relativně. Jo, no, v tom lese. Tak. Třeba po mně mozin. No level, no co to je zase? Petka, mozino. Chlap. Kapřík si chtěl víc vlevo. To si sundal tu ženskou, jo? Jo, ta byla zraněná, jo. Je, body, když ne, jestli jsi ho tam nesundal teda. Jsem sundal tady. Ok, tak pokuřičně poli. Hází. Házím shotbolt. K toho stromu je. Trošku blíž k tobě. To dva, jo, hit. Ke stromu. Silo, ty a zutíká nějak čudně silo. Budově hlavní. Přede mnou, no, utíká. Na střeši. Hit. Na střeši vzadu. Nice. Shit, to hojzlu. Kroky za tou ruinou, nebo... Směr oblast, jo. Za tím kennelem. Asi jo, vidím, jde do té brány, tady jak to zdi. A stále jít zombie, sakr. Jo, redneck vevnitř. Hit, sakra, tě to nebyla hlava. Redneck v bose, rumu. Nice. Zkresivl sám. Myslím, že jich tu bylo víc, ale no. Byl za tím huskem tady. Mapu tam máme, tak můžeme zkusit. Ocha, tu levou stranu, jestli tam není někde. Parks. Klučko je bílé. Jo. A tam jsou čoklové, no, aby se neproblížila snad tak jednoduše. A zlevo. To je jiný tým. Z ruiny, jop.
hodně strašně. Aspoň nám ji našli, no. Ta naše je tu, každý za barakem. Jo, za ruinou a střílí jim někdo dozad ještě. No, zasne. Ne, dobré. Zazdí u mě. Dovnitř běží asi. Za kolem má jeden. Doprava běžel. No, ta hlava tam na chvilku byla vidět. Jde ho uhasit. Hit. Dead. Boss room, druhý. Střílel do ní z metra. Někdo tam chodí, no? Jo, jo. Hit. Tež. Nice. Ale to byl červený. Jo, okej. Okay. Jasné. Pomyslím. Ano, tady to jsem viděl, ty ruiny předtím.